Výstava umění ve městě každoročně obohacuje naše města o novou energii. Umění ve městě je výstavou současného sochařství. Tato výstava vstupuje do jubilejního 10. ročníku, na který bychom vás rádi pozvali. Socha po staletí byla součástí měst, i když díky architektuře posledních desítek let socha z měst a fasád domů spíše vymizela. Věřím, že stále socha do architektury patří a má co říci. Současná architektura je především funkční nebo přísně očištěná od jakéhokoliv ornamentu, což je škoda. Město je racionální funkční prostor a je skvělé do něj vnést trochu výtvarné iracionality, umění, sochy, která nemá přímou funkci, přesto může působit a rozvíjet mysl i duši člověka. Socha je ve veřejném prostoru orientačním bodem, pointou místa, a když se instalace povede, vzniká genius loci či posvátný prostor místa. Výstava umění ve městě každoročně obohacuje naše město o novou energii díky velkoformátovým sochám, které na celé léto instalujeme do veřejných prostor. Tato galerie pod širým nebem nabízí divákům, kteří by se třeba sami do galerie nevypravili, povědomí o současném sochařském umění, osvěžení, krmy pro duši nebo i výzvu k toleranci jiného vidění světa. Přítomnost umění takto na veřejnosti podává kulturně společenskou výpověď o městě a jeho obyvatelích. Výstava se těší rostoucí popularitě a v roce 2017 vstoupí do 10. ročníku. Obyvatelé Českých Budějovic, Hluboké nad Vltavou i Veselí nad Lužnicí už očekávají čerstvou dávku soch, jež se tentokrát rozšíří o tvorbu zahraničních umělců. Nově také plánujeme zahajovací festival s performacemi výtvarníků nebo projekcí krátkých uměleckých filmů. Připojte se k nám a pomozte nám nainstalovat velkoformátové sochy do veřejného prostoru měst v Českých Budějovicích, Hluboké nad Vltavou a Veselé nad Lužnicí.